tak tenhle dům dřív opravdu působil jako pevnost. Dovnitř jste se dostali s problémy a informace jste radši nedostávali jako občané vůbec žádné. Tady byly dlouhá léta vstupní domy, kdy veřejnost musela předkládat občanské průkazy, byla lustrována a někdy se tvořily dlouhé fronty. My jsme se rozhodli domy odstranit a otevřít celý krajský úřad. Tím ale samozřejmě transparentnost nekončí. Třeba já už mám veřejný diář hejtmanky, ale chystáme otevírání úřadu i v dalších oblastech. Otevřené jsou i středočeské finance. Na webu si můžete dohledat, co potřebujete, smlouvy, výdaje, kraje, rozpočet. Ale my chceme jít ještě dál, chceme, aby tam občan našel taky faktury, objednávky, prostě aby všechno, co se tady děje, bylo dohledatelné a auditovatelné. Otevíráme nejen středočeské finance. Velmi zásadní součástí středočeského kraje je veřejná doprava. Je pro nás důležité, aby města a obce věděli, co děláme, proč to děláme a kam s veřejnou dopravou směřujeme. Otevíráme naše školy. Chceme, aby byly zajímavé, aby byly moderní a aby každý žák mohl využít svůj potenciál. Na řadě dalších změn pracují i naši koaliční partneři, takže za několik měsíců poznáte, že Středočeský kraj je opravdu otevřeným krajem.